Čau lidi, tady je Kometa Brno, jsme na Jírové a vám ukážu tady hezký obrázky. My jsme po schodě takovým. Jo, podívejte se na ty obrázky. Tady. Kam už vám ještě k tomu něco řekne? Tady. Ahoj, čau, zdravím lidičky. Jsem tady chodíval do školy, tady na Horníkovu. Jsem tam super, musím pochválit pana ředitela Burdu, jde to tam moc dobře, dobrý paní učitelky, tam jsou, kdo by hledal základní školu tady na Horníkovu. Předávám slovo tady panu tak, fotomejšmenu. Tak vám ukážeme tady ty fotky, obrázky, tak můžeme jít dál. Tak, tady máte myši, to se jdeme. Další myši jsou tady. Tady je myš. Jakový myši. Pojďte se takový. Tak. Můžeme jít. Tady kam už jde? Po schodech. Máme možnou čudlíka. Máme tady možná. Tak, ještě vám řeknu takovou dobrou zprávu, že prostě pondělí bude lítat čerta Mikuláš. Jo, tak vám to řekneme. Tak bude potom nějaký video a jí se natočí na Mikuláši a čerta, tak tady jdeme po cestě ještě, tady ukážeme. Máte na co těšit. Máte se na co těšit, bude taky video. Bude to sranda. Bude to sranda. A moje operace, co jsem měl dneska jít, na operaci vytahování toho šroubu, bohužel se odkládá na 14.12. kvůli tomu, protože že se opravuje, něco se tam prostě nemocnice opravuje a odkládá se to. Maximálně řekli, že to 14. to 15. půjdu na ten zákrok, mě uspijou a za 3 dny by jsem šel potom domů, když se to zlepší, jo. Tady ukážu vám tady jsou pěkný baráky, jo. Ale tady to radši, tady jsou takový divný lidi, víte. Tak mějte se a další video bude možná potom, jo. A tak se mějte. Zatím čau, kamoš taky. Čau. Tak jo, čau, mějte se, čau.